Tak, krásné dobré ráno. Máme za 5:08, akorát děti vyrazily do školky a já jdu pofackovat kuchyň a celý tenhle výbuch vždycky po snídani. To je vždycky na tom to nejhorší, to všecko dát dokupy, protože všude všechno, nedojede na snídaně. A jdu i sebe dát dokupy, protože dneska nás čeká náročný den. Já si to pak otočím tu kameru a řeknu vám, co a jak. Tak, ahojky i takhle osobně. A dneska teda, co mě čeká a nemine, dneska je fakt pernej den. A klasicky to bude všecko na minuty, nicméně. A teď jedu do Avenýru zkontrolovat veškerý očkování a tak, protože nás čeká cesta do Jihoafrické republiky a v červnu, takže abych měla všecko v pořádku a vzít si nějaký ten jejich repelent na ty tropický komáry a tyhle věci. Takže sama jsem zvědavá, co všechno mě čeká, co všechno se tam vůbec vlastně očkuje a tak. Absolutně už nevím, co mi zbylo za očkování z Indie, takže nechám se překvapit, doufám, že mi nebude potom blbě. Já si pamatuju, když manžela očkovali do Indie a dali mu nějaký tři, já nevím, kolik věcí naraz, tak to bylo docela huko. Tak naštěstí jedu z času, takže se to když tak rozložím. No a pak jedu na oběd za mojí Aneškou, která přijede z Brna. No a pak musíme fofrem pro Lalinku a dneska jdeme na den otevřených dveří. Já se pokusím, co půjde, natočit. Je to vlastně náš první den otevřených dveří, takže jsem sama zvědavá, jak to Lalinka bude zvládat, jak se na to jakoby bude tvářit, jestli bude třeba spolupracovat, protože někde chtějí básničku a ona umí jenom mik, mik, Mikuláš, takže uvidíme. Prostě není básničkový typ. Kdyby chtěli udělat hvězdu, tak to jim tam určitě předvede. Takže pokusím se natočit, co půjde a když to úplně tam nepůjde, tak vám dám potom i report sem, abyste ten vlog měli zajímavý. Takže dneska to bude fakt mazec. Tak, máme to za sebou. Nakonec jsem se nechávala očkovat břišní tyfus, protože žloutenku Ačko, Bčko máme a zbytek tak nějak vyřešíme antimalarikama. Máme nějaký léky proti průjmům, kdyby náhodou. A vzteklinu jsem se teda očkovat nenechala, tady by to bylo jenom v momentě, kdy mě popouší nějaký pes, tak doufám, že nebudu mít zase toho ten můj pech, ale kdyby náhodou, tak se to dá naočkovat i tam. Nicméně, repelent tady s nějakým DEET do tropů, mlíčko taky do tropů a je super, že to jde i na obličej, bude to krásně voní, tak jsem zvědavá. A samozřejmě afterbite, takže já doufám, že jsem vybavená. Zatím mi nic není, pevně věřím, že to i vydržím. Myslím, břišní tyfus už jsme měli, myslím, do Indie a nic nám nebylo, jestli si dobře pamatuju, ale už je to přece jenom nějaká řádka let, takže nemůžu to říct, že se 100% vrčíme na Chodov a tam si dáme nějaký obídek a pak honem rychle pro Lalinku a na den otevřených dveří. Ale krásný salát. Budu mi dneska moc prejde. Těšíš se? A tady je ta tabule. A koukej, a tady mají děti rozvrh hodin. Krásný! Jak se ti tam líbilo, Lalinko? Dobře. A chtěla bys si chodit sem do školy? Jo. Tak uvidíme. Paráda, máme z toho úplně dokonalý pocit. Tak zkusíme přihlášku a uvidíme, viď? Jo. Tak, krásný den, holky. Už v pořádku doma. S holkama jsme se stavili v cukrárně, koupila jsem dortiček, protože byly fakt hodný. Lalinka je nadšená z té školky, já jsem hrozně ráda z školky. Školy. Já jsem hrozně nadšená taky, protože je to jako hodně velká škola a říkala jsem si, že je důležitý, aby byla prostě jako spokojená, aby jí to jako neodradilo, což si myslím, že se povedlo. A samozřejmě teď nás čeká kolečko asi v 5 školách tady v okolí, kam se všude budeme podívat, zhodnotíme, co bude úplně nejlepší, kam se taky dostaneme, protože tady to fakt není prča se vůbec někam dostat. No a co ještě? No, takže tak,
Takže teď se jdeme poplácat. Lalinka si dělala diskošku v pokojíčku. Já jdu chvilku popracovat, abych dohnala nějaký resty, ale dneska jsem na děti sama, takže dneska Pája jel na trénink, takže z práce do práce. A já musím děti spacifikovat, takže stále a pořád nám sabotují spánek, ale už je to trošku lepší. Začala jsem používat silnější olejčky. To, co vlastně, s čím jsem začala paradoxně, takže jako levanduly, kadidlo a kopajibu, že uvidíme, jestli se to zlepší. A to očkování, no, tak začíná mě pěkně bolet ruka. Úplně mi tak jako tvrdne. Dokonce mi říkala kamarádka, že po břišním tyfu, že měla 38 horečky. Doufám, že já mít nebudu. A že to bude v pohodě, ale jsem taková úplně jako rozlámaná a cítím to, jakože to očkování. No a mám nakoupený repelenty, mám teda všechno, snad, co bych měla mít, antimalarika, ještě nějaký léky na průjmový onemocnění, takže bychom měli být připravený, snad a doufám. No a víc to asi řešit nebudu. Dokonce mi paní doktorka říkala, že je možný, že prostě tam mají steklinu, takže se budu snažit, aby mě nepokousal žádnej pes a že to bude v poho. No a teď asi všecko. Dneska to byl fakt jako jeden velký koloběh. Ten den utek, ani nevím jak. Dala jsem si kafe, dala jsem si sváču. No a za chvilku zase dělat večeři. Já už kolikrát ani nevím, co mám dělat. Takže musím něco vymyslet. A pak pacifikovat děti, koupat a všechno. No však to znáte, co vám budu povídat. Dala sama. Tam mám napsat, že jsi si tohleto dělala sama? Jo, že by to věděli. Jsi moc šikovná, moc tě chválím, broučku. Já to točím a jsi kočička šikovná. Že by věděli, že tohle jsi mi neudělala ty. Víš, že už jsi tak velká holka, že už si umíš udělat večeři. Jo. Tak teď to půjdeš spapat? Jo, ale ty velký nože jsem nepoužívala. No, to se nesmí, to by si se pořezala. Jenom ty malý, tak jsem bouchala do toho, že by to šlo. Dobře, jsi moje kočička. Tak jsi úplně jiná papat a půjdeme se kupkat za chvilku. Jo. Jo? Je neskutečná to moje zlatíčko. Píš, nebo ti to gizák z papa. Ať to nevysypeš, lásko. Šupo, jdi papat, ano? Jo. Tak, holky dobašťují. Dneska to máme teda nějaký protažený, já nějak vůbec nestíhám. No, je úplně vražený čas, musíme už pohnout, takže půjdu koupat, ale není mi teda vůbec nic moc. Nic moc mi není, holky. Bolí mě to rameno. A jsem taková, jak nesvá vesí kůže, proto mi to nějak neodsejpá, takže půjdu vykupkat. Super tip na povlečení. Mají nádherný povlečení z Hello Kitty, s prasátkem Pepa a tak v Jisku. Je to teda trošku dražší, ale ta bavlna je skvělá. Jako, to je tak měkký, tak kvalitní povlečení, že jako wow, dostala ho od babičky. No a já tady půjdu nastavit sovičku. Musím ji vypnout a lupnu tam holkám oleje na spánek. Mám tady připravený levanduly, kadidlo, kopajiba, úplně klasická, nejlepší podle mě základní sada. A jdu na ně, jdu je uložit a už se vidím u Survivoru, až budu odpočívat. Tak, děti uložený, standardně ještě nespí a tohle moje večeře. Obligátní salát, maso, a dneska sírový šneci. Něco na bojo, protože už jsem úplně KO. Tohle čeká na odvoz. Postýlka a boxíky. No a doufám, že za chvilku ty naše dvě pice usnou. A máme 9 a jdu odpadnout. Tak zase brzy na viděnou.